Dobrý den, vážení diváci a kolegové a kamarádi divadla v Dlouhé a kamarádi z divadla v Dlouhé. Na první otázku od Madlenky Zimové odpovím, že nevím. Někdo mluví slovensky, někdo se narodí jenom pod 150 cm a někdo je prostě, vypadá mladě, i když už mu je 38 let. Žádný návod ani důvod k tomu nemám. Rituál před představením nemám. Někdy se rozmluvím, někdy se najím, někdy se většinou hlavně se nalíčím a pak si dám třeba v kuřárně se svými kolegy, kuřáky, cigaretu a představení může začít. Rozdíl hrát pro děti a pro dospělé vlastně není. My hrajeme jedno představení, mé velice oblíbené představení o líné babičce, které hrajeme od 10 hodin a už v 8.30 tam musíme být s nachystanými nástroji zvučit. Takže v tom je to náročnější, neboť je to ráno a mnohdy pracujeme předchozí den až do večera. Ale ta odezva od malých a mladých diváků, ale úplně těch mrňavých, je vlastně pro mě mnohem nabíjející, více nabíjející než od těch odpoledních, protože mi pomáhá překonat tu ranní únavu a nakopne mne krásně do nového dne. Hlavně ty jejich reakce jsou mnohem spontánnější. Takže to vyváží tu oběť toho rána. A hlavně pohádka o líné babičce je vynikající záležitost. Tak, v Medvědí hlavě v představení Sen v červeném domě se mi hraje vynikajícně. A to proto, že nemusíte používat mimické svaly. Nemusíte prozradit očima, že se vůbec nekoukáte na kolegu, stačí tam prostě jenom otočit hlavu a věnovat se třeba kapce potu na vašem nosu, která vás lechtá, nebo můžete přemýšlet o věcech, které nastanou, aniž by vaše mimika prozradila, že nejste při věci. To je veliká výhoda mít na hlavě obří hlavu medvěda. Já jsem si to vymyslel a jsem za to šťastný. Vedle toho, že jste, máte spoceno tadyhle tu frontální část obličeje, tak je to vynikající záležitost, protože si vlastně odpočinete. Je vlastně jenom děláte, že jste při věci a přitom. Ale to je jenom mezi námi, to vím jenom já. A teďka teda vy. Ale samozřejmě o zbytek těla musí vypadat, že je při věci. No a jak hraju na trumpetu, v ústech toho medvěda je džuzna, kterou prostrčím na trubek, který přiložím na rty a hraju. Takže je to sofistikovanější, než by se čekalo, ale svůj úkol a účel to splňuje. Děkuji za otázku. Vaše oblíbená hra. Má oblíbená hra je Sázky a dostihy, Městečko Palermo usíná, Hra na trubku a pak různé divadelní hry. Já jsem hravý. Možná i touto odpovědí odpovídám mé kolegyni Madle Zimové na otázku kvality mého zjevu. Teďka ne, už neruš. A
Protože ta hravost je taková dětská a tudíž se promítá i do mého fyzického ksicht obličeje. Viktor a nebídka u moci i dating v osmi nám, co jsme v tom hráli, velice chybí. Bylo to jedno z takových těch světlejších představení, nebo protože nás všechny, co jsme v tom dělali, těšil, teda aspoň myslím. A bylo to znát i na té odezvě. A dating v osmi skončil, protože to byl krátký projekt. Většinou tyto projekty, co hrajeme, co jsou do 50 minut, jmenují se to krátká v dlouhé, nebo teďka start, se hrají ve foaje našeho divadla, je to pro omezenou kapacitu diváků a hrajeme to na nejvýš sezónu. Dating v osmi měl to štěstí, že tu životnost měl ještě delší a tak jsme ho, myslím, hráli asi tak sezónu a půl, možná dvě, nejsem si jistý. Děkuji za otázku. Prosím, přijďte se na konec stříbrného věku podívat, protože jak skvělé to představení můžete ohodnotit pouze vy. Já v tom jenom hraju. Můj otec je náročný divák, zvláště když se kouká na svého syna, nebo náročný kolega, nevím, jak to mám říct. Obojí. A my jsme spolu hráli ve dvou představeních v divadle Viola a poslední z nich bylo Století hitů. A velice jsem si to užíval a velice bych si přál, abych s mým tátou se opět setkal. Je to vlastně super, když můžete vidět svého tátu, jak hraje divadlo. Je to jiná generace, má mnohem víc zkušeností a divadlo je především trénink vlastně, zvlášť když jde, uvedu to na příkladu divadla Viola, hlavně třeba omluvené slovo. Takže v tom svého otce uctívám a je mým příkladem. Táta byl vždycky kritický a náročný. Já jsem se tomu jeho připomínkám vždycky bránil, protože jsem svéhlavý, ale vždycky jsem za to byl a jsem rád. A kéž bychom si spolu ještě zahráli. Tak. Já se mám teďka zeptat mého kolegy Míry Zavičára na nějakou otázku. Míro, protože jsi právě čerstvým členem v divadla v dlouhé, řekni mi, jaké jídlo máš nejradši? Zdravím vás a mějte se krásně, přeju vám hezké prázdniny a